spouštím vzruch a přidávám proud. Tenhle článek neotiskneme. Začal mi vysvětlovat něco o tom, že jiné články mají vyšší prioritu. Ale tohle je důležité téma, nechápeš? To jsou je lidská práva. Článek o ukamenování předběhl tenhle tvůj výtvor. Leo říkal, že si bude brát Sýrii do výhradní péče, že vy to už nezvládáte. A to si myslíme taky. Nálada se zvedne, rušivé pocity zmizí, dostaví se nádherný pocit blaha. Všechna úzkost je pryč. Podívej se na sebe, taková ubožečka. Co by tomu řekla tvoje matka, kdyby tě teď viděla? Je tam tvoje matka! Nemohla jsem tomu uvěřit. Žalobce měl přesné informace o mém pohybu za poslední dva týdny, kdy jsem pracovala od rána do večera, abych prokázala svoji nevinu. Já už nemůžu poslouchat, že teď je to konečně ten pravý. A proč ostatní bylo dáno nabíračkou a mě jenom pipetou? Ona je emoční parazit, žije z lásky. A pak uteče ode dveří. Jsem nemocný člověk. Zapomínám dítě, kde můžu, mlátím lidi. A hlavní věc. Potřebuju pomoct, nebo to nedopadne dobře.